Agagagaga. Co je tady k smíchu? Cvičme v rytmu. No jo, to je sranda, to cvičení. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. 3, 4. Raz, dva. 3, 4. No? Stávať. A prečo? Raz, dva, 3, 4. A Fido taky chce cvičit s náma? Fido taky chce cvičit s náma? Jo? Ty jeden mazlošu. A co takhle se tohle? Přitáhnout a stáhnout. No? Přitáhni, neboj. A přitáhneme. A držíme a pouštíme dolů. To je dřina. Je to dřina. No? O co mi povíš ještě? No, pověz mi něco. No, ještě nám něco pověz. Ga. Ga. No? Jak jsi dneska mělo? Miminko? Co? Jak jsi dneska mělo? A budeš se kroutit jak? Nechci říct co? Ag. Jo. A sedíme. A hledíme. A ležíme. A hledíme taky. A sedíme. A vytřeštěný zrak máme. Máme vytřeštěný zrak? Co to bylo? Čuňátko Máme 3 mesiace. Co to Teraz bylo? sme mali 3 mesiace. No a už se nám to nelíbí. Řekni. Že už je pozdě na takové zábavečky. Už je pozdě na takové věci. No. My jsme unavení, že? Co tady je? Rustík. Kdo tady je? Haló. No.